Ahoj, vítám vás u dalšího videa z Fusion 360 a dneska si ukážeme druhý díl dodělání chaloupky. Takže se do toho pustíme, dáme si plochu, vytáhneme si ji ze spoda, dáme si boční pohled a vytáhneme si to tak nějak trošku, ne úplně takhle nahoru, ale do nějaký té úrovně, aby to přesahovalo ten baráček. Dáme si OK. Si označíme tu plochu, dáme si nový výkres a teď si vlastně označíme tadyhle projekt. Dáme si tadyhle v tom offset, zapneme si ten výkres, co jsme dělali, zapneme si offset, dáme 10 mm, ano, takhle. A teď už můžeme dávat ten loft. Jsem si říkal, že tam je něco divně, takže takhle, takhle s tím venkovním, OK, teď znova. Zkrátku na ten loft neznám, takže to dělám takhle. Zase s tímhletím, OK. A zase si dáme to samý. To samý uděláme na druhé straně. Co jsme dělali tam, tak to uděláme tady taky. Dáme OK. No, teď už to máme, takže teď si můžeme vypnout ty nákresy. Teď ještě co uděláme, tak můžeme vlastně ten baráček si vybereme, dáme kombine a vybereme druhý podlahu, že jsme ještě neměli zkombinovanou tu podlahu. Takže to si zkombinujeme a můžeme si to vlastně přesunout ještě semka. Tak. A teď vybereme baráček a budeme se starat o střechu, takže dáme kreaté a vybereme si tadyhle ten stoupace zase a dáme ten pohárek takovej a 2,5, to nám stačí, teď si zase vybereme tuhle stěnu, dáme to samý, 2,5 a zase tuhle stěnu a zase to samý, 2,5, takhle, teď vybereme tuhle, teď si vybereme zase solid, dáme kombine, dáme s tímhle a takhle, takhle dáme OK. Jo, tam jsme měli join, aby se to spojilo. Teď už máme střechu zvlášť a baráček zvlášť. Takže teď si vybereme toho baráčku, tu střechu schodíme. My si uděláme to, že si vybereme konstrukt a dáme plane angle, dáme si takhle. Takže se nám udělala plocha, takže si dáme výkres. Ještě se to nebude opakovat. Tady mám ty videa stříhat, když se někde seknu. Lidi, já na to nemám čas, nemám tolik práce přes den. Mně prostě na to není čas. A ještě k tomu tisknu, navrhuju různé věci. Takže opravdu nemám ani náladu, ani čas to stříhat. Jenom prostě takhle vždycky udělám nějaký video, abyste se mohli podívat, jak se co dělá. Ukázali jsme si to a mohli jste si něco vymodelovat taky vlastního. A nějakým začátečníkům určitě to pomůže. Mně to pomohlo dost, sice teda jsem koukal na anglický videa, ale dáme si tady minus 0,25. Na anglických videích jsem se docela dost naučil a úplně mi to stačilo k tomu, abych vlastně mohl nějak fungovat. Takže dáme proříznout extrude. A takhle vlastně máme ten baráček. Máme rovnou plochu, kterou vlastně my jsme potřebovali. Teď si můžeme dát ten replace face a dát si to vlastně na tu střechu. Takže dáme takhle. A vybereme to druhý. Dáme střechu, takhle a takhle. Teď by to mělo jít. A už to jde. Už to krásně jde. Teď si vlastně sundáme střechu a máme takhle vyříznutý pro tu střechu. Vlastně, že můžeme tisknout tohle zvlášť a střechu zvlášť, kterou máme tady. Tadyhle máme baráček, tady máme střechu a teď my si vlastně tohleto
musíme zkombinovat zase s tím baráčkem, takže dáme baráček, kombine a dáme tohleto druhý, takhle, a zase join, jo, máme OK, a teď si označíme tu střechu, máme vlastně celý baráček hotový skoro, teď si dáme jenom, můžeme si střechu, zkusíme si dát plochu, a já můžu začít vlastně s tou plochou od spod, a zapnu si střechu, dám si boční pohled zase a vytáhnu si to nahoru, dám OK na tu střechu a takhle si dám zase sketch, vyberu si ten to plochu a dám sketch a teď si uděláme nějaký ten komín, to bychom si mohli udělat nějaký takový ten tvar toho komínu, takže dáme třeba takhle nějakých 30. OK, a takhle dáme třeba 20 vidět. No, třeba možná, no, 20, no, můžem takhle a teď od toho středu, když si to takhle natočíme, dáme si tohle z toho, to se jmenuje dimension, sketch dimension, jo, to je vlastně odkud kam to má jak být daleko, dáme si 10 cm od tohohle třeba, aby to nebylo úplně ve středu, ale aby to bylo třeba na kraji, jako to bývá v těch pohádkách. Teď si dáme extrudovat a tady si vybereme objekt, start, aby to startovalo ten odsud a bylo to třeba, já nevím, 2 cm 25, možná vysoký, pardon, trošku zakuckal. Teď si zase vybereme plochu, plant to angle a dáme si to takhle, vlastně to druhý ze zhora, pardon, takhle dáme konstrukt a druhý ze zhora, jo, je to, a označíme si tu stupínku a teď dáme zase a plochu, sketch a dáme si znova to samé, co jsme udělali předtím a dáme si třeba takhle nějakých 30 na ty mince asi a vyšlo a já nevím 5 mm nebo radši 7 na 8, to jsou mě moc asi, ne, už se podívám na šuperu, 8 mm je dost už a to si myslím, že bude stačit asi i 7. Já si bych tam dal 7. Takhle. A teď si pomůžeme pomocnou čarou, že dáme L, vybereme tuhle funkci a vlastně jo, ještě předtím, než to uděláme, musíme udělat projekt a označit si tuhle tu vrchní křivku a tuhle tu spodní a podle ní si vlastně uděláme a ono to moc nepomáhá. Nic, tak si musíme udělat znova tohle projekt a ještě si asi vypnout tohle z toho hlavní projekt a dáme si tohle a tohle, dáme OK, L, vybereme si tohle znova a do prostředka, což prostředek nám moc neukáže, ale to nevadí, si uděláme tady a od tohohle prostředka už nám to ukázalo krásně, uděláme dolů a od vlastně teď můžeme udělat takhle, takhle, dát si takhle, teď si to smažem, zpět a delete a teď si vybereme teda tady tu funkci splyne slot a center to center, to první a jo, dáme si takhle těch 30, jak jsme říkali a
OK. Takže to si musím vymazat zase tohle, jako když to je kváta. A pak si udělá to, co potřebuje. Takže dáme 30, jak jsme říkali. Tady dáme 7. Tohle to označíme, dáme ten trojúhelníček a dáme tady to, aby to bylo ve středu. A teď to označíme tohle, dáme yes, že výkres máme hotový, dáme si zase extrude, aby to startovalo na tomhle. A dáme si šipku si ramen, dáme si dolů. No, dáme OK. No a teď už vlastně máme takhle udělaný ten a teď si vezmeme filet a uděláme si zkosení, třeba 5 mm. Jo, a tady dáme znova tohle, ale to nemusíme, my si vlastně můžeme otevřít ještě tohle, dát plus a tady si dát třeba 1 mm. A to bude 1,5 třeba. Dáme OK. No, možná by stačil asi i ten jeden 0,75, aby to nebylo úplně ostrý, ale aby to zase nebylo moc vidět. A ještě si označíme, ještě jednou si tam skočíme a zase dáme plus a dáme spodní 2 mm. Dáme Enter, OK a je to. A máme vlastně kasičku hotovou, takovou chaloupku a teď si dáme, jo, aby jsme neměli tak velký otvory, tak dáme surface, dáme si tohle, ten patoch a takhle si vlastně vybereme pak všude všechny ty, dáme OK, teďko zase a zase ten takhle, ten vlastně vnitřní obvod toho, těch otvorů, dáme takhle, dáme OK. A teď vlastně každý si zase uděláme tit. Teď si vybereme, no, ono nám to vybrat asi nedovolí všechny. Tak to nevadí, takže si dáme 1. Ale minus. Aby to šlo vlastně ven. Dáme OK. Teď zase tohle vybereme. Dáme si tit. Minus 1. Zase tady vybereme. Zase dáme to samý, minus 1, program šikovnej, ten si to pamatuje, dáme zase minus 1 a je vlastně hotovo. No takhle jsme to udělali, aby vlastně nám se ty peníze nedostaly ven. Takže máme vlastně výška, okýnka, jo, teď já nevím, si můžete tu chaloupku vybarvit jak chcete, můžeme si k tomu udělat ještě větší podstavec, jo. To znamená, že my si vybereme tohle, dáme si zase výkres novej, vybereme si projekt a označíme si vlastně tohle celý, dáme offset a dáme si třeba 25, tak ještě větší, tak si dáme 45, to je zase až moc velký, protože jsme zase to zase blbě zapsalo, tak si dáme 55, koukneme z hora, ano, to vyšlo, OK, takhle dáme yes, už máme nějaký hotový, dáme extrude a dáme si třeba 5 mm, teď dáme z tadyhle filet a ten okraj, to byl třeba 2 mm, dáme OK a máme takový podstaviček pěkný na chaloupku. A myslím, že takhle stačí, pokud si tu chaloupku jenom vymalujete. A takhle nějak bych řekl, že bychom to mohli vymalovat. Ještě tadyhle se nám vzniklo zase trošku jiný bordel. To nám vzniklo tím, že my jsme si označili ještě ten střed a dáme takhle, je to hotový. A teď vlastně my máme tyhle listy, takže my si to dáme spojit ještě s tím baráčkem, to dáme kombiné, vybereme si to druhý,
a vybereme si ty objekty vlastně v těch oknech, kde to bylo spojené, je to hotovo. Máme baráček zvlášť, střechu zvlášť, s tím podstavcem ho klidně můžeme tisknout, nebo si ten podstavec můžeme udělat tak, že tady označíme body, dáme OK, nebo tady máme zvlášť desku, zvlášť střechu a zvlášť baráček. A kdybychom chtěli, tak zase zkombinujeme tohoto s tím baráčkem do podložky. Na té podložce si můžeme udělat kytičky různý, takový volovinky, můžeme si to vytisknout zvlášť, nebo dohromady je to jedno. Takže takhle jsem vám chtěl ukázat, jak se mu dojel ten baráček, takže snad to někoho zaujalo, příště si ukážeme zase, jak se mu dojel něco jiného. A zatím pěkný den a příště bude zase další video, snad zase zítra. Takže ahoj a pěkný večer, nebo ještě pěkný zbytek dne. Nevím, kdy to video vydám, takže přeju obojí a do dalšího videa se uvidíme. Ahoj.